30.85. Jeremy Warner to před dvěma lety nedokázal. Znovu začíná lehce pršet. Bolt v dráze číslo 4. Odborníci předpovídají, že Usaina Bolta bude tahle třístovka nesmírně bolet. Podívejte se, jak vypálil z bloků. Podobně je to když běží 200 nebo 100 metrů. Teď to je stále ještě dobré pro Bolta. Je v té oblíbené zatáčce, kterou bolí parádně z vrstovky. Teď se zvedají všichni diváci. Bolt má obrovský nástup a teď to bude bolet. Závěrečný 60 metrů. Bolt bojuje s časem 30.85. Není pokořen, není, kousek chyběl, 12 setinek, no možná, kdyby nezačalo pršet, tak to Bolt prohrál s časem, jen těsně, nepřekonal Michaela Johnsona, nicméně je v Ostravě a moc potěšil fanoušky. It's much different from a race. Oh God. And some words to the people? Well, it's always fun coming here. I really enjoy competing. In Ostrava, and I'll always be here every year. I love you guys. Thank you, Usain. Thank you very much. Usain Bolt poděkoval divákům, říkal, že miluje Ostravu a opravdu je na snadě, že se sem znovu vrátí. Je to trochu takové pro spoustu lidí začarované. Dobře, bere startovné, velmi vysoké, tučné, už jsem to říkal, necelých 5 milionů. Přepočtu na české koruny, má dokonalý servis. Bydlí v prezidentském apartmá, je o něj postaráno, je mu za kvitek, tomu pak přizpůsobíme. Takže myslím a doufám a věřím, že Usaina Bolta jsme neviděli naposledy na Zlaté tretře. Viděli jste sami, že je opravdu ta třístovka musela bolet. Není mnoho závodů, kdyby skončil opřen o kolena při průběhu v cíli. Nakonec tedy 30.97. Krásný čas. Ale nutno podotknout, Tomáši, že Michael Johnson byl pan někdo.